Hej, pohodička, co? To je pohoda. My jsme totiž, milí diváci, vůbec nebyli spokojeni, jak nám autor píše scénky, že jo? Jo. On nám pořád něco provádí, třeba mě nechal polít ledovou vodou. Nebo jsem věděl pořád debila, jo? Tak jsme se rozhodli, že si tuto scénku napíšeme sami. Tak. Jsme si tady napsali krásnou písečnou pláž, u moře jsme si napsali teplé moře, že? A bydlíme v 8-hvězdičkovém hotelu, jo? To je pohodička, co? To je pohoda. Hele, Michale, já jsem si tam do té naší scénky připsal ještě něco. To je pohodička, co? To je pohoda, no. Kamile, já jsem si tam taky ještě něco připsal. To je pohodička, co? No, to je pohoda. Já jsem si ale do té scénky připsal ještě něco. Kamila, a já jsem si tam taky ještě něco připsal. To je pohodička, co? No, to je pohoda. Je Michale. Habana! Maťka si mlíko. No, pohodička, co? Jenomže, milí diváci, já jsem si tam připsal ještě něco. To je pohodička, co? To je pohoda. Dobře, milí diváci, já jsem si tam připsal ještě něco. To je pohodička, co? No, to je pohoda. Kamila. Já už asi půjdu na hotel, víš, protože já jsem se asi trošku... přežral, víš. Vy jsme nic nejedli. No, právě. Tak já už půjdu, víš. Právě. No škoda, tady byla taková pohodička. Milí diváci, já jsem se ho potřeboval zbavit, poněvadž já jsem si tam ještě něco připsal. Je pohodička, co? Já se omlouvám, ale já jsem se asi posral, veď ty kávo. Pardon. Já musím jít. Zdar, krávu. Bude. Tu connais, tu vois.